Dobrý večer, vážení přátelé, milí hosté. Dovolte, abych vás uvítal na letošní druhé výstavě, které už jsme nazvali Obrazy a objekty Jaroslava Eduarda Dvořáka. Výstavu měl zahájit pan Ivan Neumann, který se ovšem bohužel omluvil, a takže zbylo na mě, abych tedy přečetl jeho text. V roce 1988 byl svou tvorbou Jaroslav Eduard Dvořák, ročník 46, zastoupen na výstavě Volného seskupení 1215, pozdě ale přece, ustaveného v Praze předchozí rok. Výstava se uskutečnila v jízdárně zámku v jeho rodných Kolodějích. V následujících letech se pak účastnil všech dalších výstav seskupení. Většina členů seskupení, stejně jako Jaroslav Dvořák, ukončila svá akademická studia do poloviny let 70. Jejich výtvarný názor se ovšem počal konstituovat již mnohem dříve, totiž v situaci, kdy české umění během 60. let navázalo na vlastní modernistickou tradici a vstřebalo většinu impulzů světového výtvarného vývoje a dokonce je často osobitým způsobem modifikovalo. Jednou z těchto generačních individualit je Jaroslav Dvořák, jehož tvorba prošla řadou proměn. Na cestě k sobě samému, pochopení ustrojení svého naturelu, prošel od novofigurativních inspirací 60. let k osobité interpretaci svého setkávání s výzvami přírody jako permanentní události, jako neutuchající, stále stajené tvořivé moci. Svou tvorbou, malířskou i prostorovou, rozevírá Dvořák skutečnost jako řád, jako univerzum. Jen na první letmý pohled mu je příroda chaotickým spletencem vznikání, zrodu, růstu, zanikání a nepředvídatelných proměn. Tvorbou se mu ale vyjevuje jako skrýž pevného provázaného systému, řádu, který ovšem nemá podobu prosté školské geometrie. Proto je také člověku nesnadné dotýkat se plnou jistotou porozumění tomu, jak svět je, a je zcela nepatřičné domnívat se, že můžeme být jeho držiteli, učinit tak svět předmětem. Dvořáková tvorba prochází mnoha formami a způsoby přibližování k tomu, co má ve světě za důležité a podstatné. Má tu své místo nejen obraz, ale i objekt a instalace, jejichž prvotním důvodem pro něj zřejmě není vznik uměleckého díla v běžném slova smyslu. Jakoby Jaroslav Eduard Dvořák hledal jakýsi prvotní útulek, zákryt, hnízdo chránící člověka před cizostí světa, které by ale zároveň skýtalo možnost tohoto světa se dotýkat a porozumět mu. V obrazech, kresbách i objektech nacházel Jaroslav Dvořák především místo koncentrace, ryze osobní, intimní místo, jež by však nebylo striktně oddělené od plynutí univerza. Nalézání tohoto otevřeného úkrytu stále častěji vyžadovalo po Dvořákovi trojrozměrné stvárnění, jehož prostorová podoba je neukončitelná. Svým vyzněním se jak Dvořákovy obrazy, tak jeho z podstaty nedefinitivní instalace odvolávají až k mlhavým podprahovým vzpomínkám na prehistorický čas před uměním, kdy podoba lidského gesta nebyla výtvarnou tvorbou, ale oslovováním toho, co člověka přesahuje i ohrožuje. Předivo kompozic Dvořákových obrazů je střídmé a ukázněné. Hutné okry a hnědi střídá průhledná barevnost bělavých, šedavých a zelených tónů vegetabilních forem, které se jeví jako neproniknutelné houštiny předlidské krajiny. Velkým vnitřním napětím a zároveň přísnou sebekázní obzvláště promlouvají jeho plátna, z nichž donedávna převládalo prozařování světelnosti bělob.
Primární bázeň a zároveň údiv před stvořením jsou tu provázány křehkou důvěrou a spolehnutím na smysl věcí. V jedné eseji Rolanda Barthese najdeme slova o ukazování zjevné nezjevnosti. A to je jistě řeč o výtvarném umění. Ono totiž nedefinuje, netvrdí, nýbrž poukazuje. Poukazuje právě ke zjevné nezjevnosti skutečnosti, která se zableskne ve chvíli odhalení uměleckým dílem. Dvořákova cesta uměním chce být takovým poukazováním, odkrýváním mezer, v níž se nám může mihnout svět. Takže děkuju. Děkuji vám všem. Výstava je zahájena. Prosím, přijměte pozvání na skleničku. Thank you.